Zdar děcka. Vítejte v Dolním Rakousku. Jdeme soutěskou tady v údolí Vajchtál. A asi si všímáte, že mám na baťohu lyže. Jdeme totiž na kopec, který se jmenuje Schneeberg. Toto je Peter. Petra si pamatujete? Mrkněte na vlog, kdy jsme byli spolu na Králičáku na Běžkách, pamatuješ? Ano, ano. Super. Tak teďka jsme ne na sněhu, ale zatím na šutrech, na kamení. Ano, ano, v údolí. Petr, kolko máme před sebou výškových metrů? Před sebou máme 1500 výškových metrů. Čeká nás tak 4 hodiny výstup. Pomaličky projdeme vlastně krásnou sutězkou. Do sutězky se dáme vlastně na kosodrevinu a pomaličky budeme vstupovat hore. Budeme se takovou jednu malou cvičnou feratu a bude to velmi pěkné. Jsme asi 1000, možná 1100 metrů vysoko. Ještě nás čeká 1000 metrů na vrchol. Takže na ten sníh, opravdový sníh, to znamená na tu chvíli, kdy budu moct nasadit lyžáky a lyže, tak na to si ještě počkáme. Možná si říkáte, proč táhnu na výšlap po lese taky lyže. Řeknu vám to jednoduše. Když miluješ lyžování, není co řešit. Tak děcka, Petr nám tady ještě něco chce ukázat, co to bude? Taká malá vsuvka. Pěkná ferata, je to C-čko, má to nějakých 25 metrů a je to také zpestrenie túry na výstupe na Schneeberg. Konečně je tady sníh, takže mám tady boty, uvedze a už půjdu po sněhu, ale ne v teniskách, tak to, ale pořádně v lyžákách. Tak sněhu je opravdu dost, já mám lyže, borci mají sněžnice. Martina znáte? Martine, jaký to je na sněžnicích? Klouže to. Já se hlavně těším, že to bude klouzat dolů z vrcholu na lyžích, ale zatím máme ještě, typoval bych, takových 400-500 výškových metrů. Tohle je, jak se říká, earn your turns, to znamená, musíme si zasloužit ty oblouky. Takže vyšlapat nahoru, vrchol je v mlze, je celkem kosa, dal jsem si větrovku, Martin má taky větrovku a pokračujeme. Děcka, tak jak by řekla Johanka, tohle jsou extrémní podmínky. Vrchol v mlze, Martin v mlze, celá hora je v mlze, ale nevzdáváme to a postupujeme nahoru. Tady teďka
pod vrcholem je to úplně sfoukaný, takže žádný sníh, ale někde by tady měla být chata a musím ji najít. Když jsme šli nahoru, tak byl vítr 50-60 km v hodině, naprostá mlha. Dali jsme polívku a po 20 minutách tento horský ráj. Dneska je to úžasný pocit dojet dolů a podívat se, co jste sjeli. Mějte se na ten žlap tam. Musím říct, super den. A díky bože za to, že z nás teda nechal šlapat v těch extrémních podmínkách, ale na ten sjezd si mi dal tady tohle Azuro. Tak, díky lyžím jsem byl relativně rychle dole. Ten sestup je opravdu náročný, je to teďka fakt prudký. Ještě je to tak dalších minimálně 500-600 metrů dolů, výškových. Borci teprve jdou. Mít lyže je dobrý. Samozřejmě táhnete to celou cestu nahoru, ale cestou dolů je to velký plus. Mimochodem, teďka možná mám chvilku, abych vám řekl, jaký je můj vztah k horolezení. Já vlastně nejsem až tak obrovský fanoušek toho lezení samotného, jenom pro ten účel toho lezení, ale jsem nesmírný fanoušek sjíždět horu z vrcholu na lyžích. To znamená, ta cesta nahoru, třeba pěšky, tak to je ten způsob, jak dosáhnout vrcholu. A ta odměna, tak to je ten sjezd. Takže když můžu, tak lezu nahory a mám u sebe lyže a potom sjedu dolů. To mě baví na tom nejvíc. V Severní Americe se říká ski mountaineering, to znamená ski alpinismus. Není to až tak úplně doslova ski alpinismus, protože v dnešní době ski alpinismus je taková moderní věc. A to, co se u nás provádí jako ski alpinismus, je spíš ski touring, to znamená, vezmete si lyže a jdete na túru. Mě baví horolezení s lyžema, to znamená vylézt na vrchol, třeba těžkou, obtížnou cestou, jako dneska, a potom sjet dolů. Děcka, my jsme tady s Martinem, ještě vám chceme ukázat krásný západ slunce. Zatím se loučíme. Super den, ne? Super den, byla to paráda. Zatím, čau, going out!